Tak ahoj lidi, je vás tady přijde svoje dnešní videa, teďka tady mám video na výroky, které se probírají na střední škole, takže mi přijde vhodné sem zařadit. Takže, jako první si řekneme, co to je výrok, protože to je dost důležitý, docela důležitý pojem v matematice, i když je to spíš češtinářský pojem, o jazykový, ale to je jedno, bere se v matice. Takže výrok je vlastně tvrzení, je to tvrzení, o kterém lze jednoznačně rozhodnout, zda platí nebo neplatí. Tak já píšu lze rozhodnout, zda platí nebo neplatí. Tak je to tvrzení, o kterém se dá naprosto jednoznačně říct, zda platí nebo neplatí. Takže dáme si nějaký příklad výroku a ne nevýroku. Takže, příklad, ve městě jezdí tramvaj, třeba mi těch napadlo, jo, protože to je jedno. Takže je to výrok nebo není? No je to výrok, protože kdyby znal to město, tak můžu naprosto přesně hodnotit, zda v tom, jestli ty tramvaj jezdí nebo ne. Nebo třeba, plácnu, vlaky jezdí po kolejích, tak to je také výrok, protože můžu naprosto přesně hodnotit, jestli ten vlak po těch kolích jezdí, nebo jestli jezdí třeba po silnici. Můžu to naprosto přesně hodnotit. A pak tady máme nějaký další, mě už to může být třeba těžší. Příklad. Je toto výrok? No, zkuste si odpovědět pro sebe. Já to řeknu za dvě vteřiny třeba. No samozřejmě, je to výrok. Proč? No protože když to přečtu, 2 plus 3 rovná se 4. Je tam, jakoby je to tvrzení nějaký, tvrdím, že 2 a 3 dohromady jsou 4. O pravdivosti se zatím nebavíme, takže je to výrok. Ale třeba toto. Je to výrok? No není to výrok, samozřejmě, že ne, protože tam 4 děleno 2, to je něco, říkám, to není žádný to. Většinou platí, že jakby výroky obsahují nějaký sloveso, aby měly nějakou platnost, aby se dala hodnotit. A teď se nám takový malý chyták. Je tohle výrok, co jsem napsal? Tak to si schválně taky odpovězte sami pro sebe. No, to výrok ku podivu není. Proč? Protože ten, říkám, to je pojmenování nějaký věci, nějakého vzorečku, nebo formulace, pro mě to je vzoreček, která bych se přiznal. Jo, tak Pythagorova věta není výrok. Výrok je, když řeknu, jak to je, počkat, obsah čtverce sestrojenýho nad přeponou pravoulího trojúhelníka je roven součtu obsahu čtverců nad oběma odvěsnami, nebo tak nějak to tvrzení nesnáším, mám radši vzoreček, jo, ale to je jedno. Toto už je tvrzení, tam říkám něco o nějakých druhých mocninách těch stran a to je tvrzení. O tom, jestli platí, se můžeme bavit. Platí ku podivu, jo, ale Pythagorova věta, když řeknu, to není tvrzení, to nic netvrdím, to není žádný výrok, prostě to není výrok. Tak, a teď si musím zavíst další pojem, který do výrokové logiky patří, a to je negace. Takže, negace se značí v různé literatuře různými symboly. Já ji nejčastěji značím takto, takovým šic. To Ačko, to je název výroku, to může být třeba jakýkoliv jiný písmeno, nebo cokoliv, no malý třeba, to je jedno, jo. Takovým, jakoby, to říct, háčkem, nebo rohem, já nevím, jak to říct, prostě nějaký obrácený alkohol třeba. Tak tím se značí negace. A je to výrok, který má úplně obrácenou pravdivostní hodnotu, nežli, nebo je nezměněná pravdivostní hodnota, než u výroku původního. Je příklad, auto jezdí po silnici, tak to je výrok. Něco tvrdím prostě, kde jezdí auta. Tak negací tohohle výroku dostanu, že auto nejezdí po silnici. Většinou, že má nějaký sloveso, tak se to před to hodí ne. Jo, většinou to tak je. Jsou těžší příklady, ale nic se jí bavit nebudem. A příklad, když si dám, vlaky jezdí po silnici, tak negací výroku dostanu, že vlaky jezdí po kolejích, ale že vlaky nejezdí po silnici. Jo? To nevylučuje, že to, když řeknu, vlaky nejezdí po silnici, tak to nevylučuje, že jezdí třeba u mě v pokoji. Jo? To nic nevylučuje. Ani to neříká jednoznačně, že jezdí po kolejích. Jenom to vylučuje, že jezdí po silnici, jestli mě chápete. Tak a teď si musíme říct něco o pravdivostní hodnotě.
Takže, pravdivostní hodnota. To je pravdivostní hodnota. Ježiš, to je pěkný, nějaký atom úplně tohle. To dělá kalině atom. To je jedno. Pravdivostní hodnota výroku je číslo. A je to číslo. A to buď jedna, což je pravda. Ježiš, bl. Proč píšu bl? Pravda. Pravda. Nebo nula. Což je nepravda. Tak. Takže. Čísle. Buď, nebo jakby. Pravdivostní hodnota je buď je to číslo a je to buď jednička nebo nula. Jednička je pravda, nepravda je nula. Jo, je to něco jako binární to soustava dvojková. Tam mám taky jedna prout teče, nula prout neteče, zjednodušeně řečeno. Takže, a my si teď ukážeme čtyři spojky základní. On jich je pět, někde se říká úplná disjunkce, ale já ji nepoužívám, tuto spojku. Já mám radši ty čtyři základní, jestli vás budu chtít, tak si to někde najdete mimo tohle video, takže máme čtyři spojky. A to je. První z nich je konjunkce. Nebo víte co, já bych mohl ten si naše zápisky smazat a začít to psát na nové, máme hodně místa. Takže rychlý opáčko, výrok je tvrzení, obsahuje sloveso, u kterého lze jednoznačně říct, zaplatí nebo neplatí. Zavedli jsme si pojem negace výroku, který souvisí s pravdivostní hodnotou. Takže když mám výrok, který má pravdivostní hodnotu 1, tedy pravda, a zneguju ho, tak dostanu 0, tedy nepravda. A když zneguju výrok s hodnotou 0 pravdivostní, tedy nepravda, tak dostanu výrok pravdivý. Jo? Je to asi inverze, prostě to prohodím. 1, 0, 0, 1, jestli mě chápete. Takže smažem. Napíšem si ty spojky. Takže spojky máme čtyři. Za prvé konjunkci. Takže ta se značí symbolem takovýho střížky. Jo. Takhle. By byl přesný? Něco, je to něco jako průnik, akorát že hranatej. No a značí to spojku A. Jako A, I. Prostě slučuju. Takže, my si nejprve ukážeme tabulku pravdivostní. Tady napíšu sem, pro dva výroky, já si označím třeba V1 a V2, může nastat celkem čtyři kombinace jejich vzájemný kombinace jejich pravdivostní hodnot. Jedna, tedy oba jsou pravdivé, nula, oba jsou nepravdivé, jedna, nula, výrok, první výrok je pravda, druhý výrok je nepravda, nebo nula, jedna. To znamená, první je nepravda, druhý je pravda. A teď tady budeme mít celkem čtyři sloupečky, snad jsou všechny vidět. Jo, ta tabulka, nejde tady kreslit úplně hezky na té tabuli. Aspoň by se to dalo nějak strávit. Už docela nakryj na té tabule, mi tam je ještě vidět. Takže, je to konjunkce spojka A. Mimochodem pro vás, co jste trošku zkušenější, tak je to sem jako hradlo AND, což je logický součin, pokud se nepletu. A to, kdo z vás víte, tak víte, kdo nevíte, nevíte, to je, neřešte teďka. Takže, tohle co by vlastně znamenalo výrok 1 a výrok 2. Jo, já tam nebudu psát, protože tam nevejde. Ať to přehledu. Tak, no a když mám, když říkám A, tak aby ten celkový výrok, ten vzniklý, byl pravdivý, tak musí být pravda všechno, co já vyjmenu. Takže když řeknu, venku svítí slunce a venku jezdí auto, a venku lítají letadla, tak to je pravdivý výrok, všechno je pravda. A když řeknu, venku svítí slunce, samozřejmě nikdy svítit nemusí, nešťastně zvolený, takže třeba na ulici,
Silnice se dělají z asfaltu. Nevím. Teď mi úplně vypadly nějaký příklady. Silnice se dělá z asfaltu, tuška píše a letadla lítají pod vodou. No tak, to není pravdivý výrok, letadla pod vodou nelítají, jde někdy na vodě a to není tak úplně lítání hydroplány a to je jedno. Tak sice jsem řekl dvě pravdivé věci, ale ta poslední nebyla pravda, teď celý ten výrok nebyla pravda. Z toho vyplývá, že konjunkce je pravdivá jen tehdy, když je pravdivý všechny výroky v ní, jo? A v ostatních případech je to nepravda. Něco vám můžu ukázat. Ukážeme si takový schémátko malý. Tady je třeba žárovka. Jo. A tady máme. Víš, jak se to dělalo tehda. Jeden vypínač. Druhý vypínač. A třetí vypínač. Myslím, že se takhle kreslí. Omlouvám se, pokud ten obvod není úplně podle normy, jo, ono to je normovaný, tohle já se přesně nepamatuju. Tak kdy mi ta žárovka bude svítit? Samozřejmě řekněme, že na tom zdroji je dostatečný napětí. No právě a jen tehdy, když budou sepnutý všechny ty tři vypínače, když je všechny dám do polohy jedna, tak mi ta žárovka bude svítit. Pokud aspoň jeden rozpojím, tak obvod není celý a ta žárovka mi prostě svítit nebude, bude tma jak v pytli, jo? Takže to je pravdivostní hodnota, dá se to převést takhle do elektrotechnického schémátka, jednoduchýho. A to není jediná spojka, pak to máme další spojku, která se mi nechá dvojčkat, a je to disjunkce. Začít s takovým Bčkem, a je to spojka. Nebo. Takže, tohle se zase hradlo OR, koho by vás to zajímalo, ale tak to je jedno. A když vyjmenujeme věci a říkáme s nima nebo, tak musí být pravdivý aspoň jedno, abych to řekl. Říkám nebo. Takže musí být pravdivý aspoň jedno, protože když řeknu jednu věc pravdivou aspoň, tak ostatní jsou nebo a nemusí být vůbec pravdivý. Pokud jich je pravdivý víc, tak je to taky pravdivý, samozřejmě. To je tady jen stoje. Pravda, nepravda, pravda. Tady je aspoň jedna jednička, tady aspoň jedna jednička, tady žádná není a tady aspoň jedna. No a teďka přijde implikace. Ta se značí jako šipečkou a je to vyplývání. Takže, to už je ten nejsložitější na pochopení, tahle spojka. Proč? Protože u šipečky, když mám, tak záleží na směru, kterým ukazuje. Tahle spojka není vlastně, jak tomu říká, komutativní. To znamená, že záleží na pořadí těch výroků. Takže my samozřejmě budeme brát V1, čipka V2, v tomto případě našem. A vlastně, dám si příklad. Našel jsem to teda v jedné chytrý knížce takový, jo, takže můžu klidně vám jít do popisku, jsem o knížce plánuju dělat video, takže ji o popisku nedám, o knihách, který používám na matematiku. Takže dám příklad. Zaměstnavatel mi slíbil, že když zvýším práce, tak mi dá, zvýším efektivitu nebo zvýším svoji produktivitu, tak mi dá prémie. Takže z toho, že já zvětším produktivitu, tak mi vyplývá nějaká prémie. Jo? To je ta šipka. Takže v tomto případě. Já jsem zvětšil svoji produktivitu, pravda, zaměstnavatel mi dal prémie, pravda. V tomto případě. Já jsem nezvětšil svoji produktivitu, zaměstnavatel mi nedal prémie. Pravda, to není problém, protože jsem mi nezvětšil, tak mi nic nedal. Nic jsem neudělal navíc, nic mi nedal. Tady, já jsem svoji produktivitu zvětšil a zaměstnavatel mi nedal žádné prémie. Protože to je podrazák, že jo? On mi slíbil, že mi dá prachy navíc, když budu makat víc. Já jsem makal víc a on mi stejně nepřidal. Tak to je podrazák, že jo? Tak to je nepravda. No a já jsem nezvýšil svoji produktivitu, ale zaměstnavatel mi stejně dal nějaký prémie. Tím svoji dohodu neporušil, protože mi třeba, nevím, byl jsem dobrý v něčem jiným, poctivě jsem chodil do práce, tak třeba mi ty prémie dal za to. Jiný zásluhy prostě. Tak tam to platí takto. Tam klidně můžu šváhnout i do té 0,1, když sice já jsem nezvětšil, ale stejně ty prémie dal, tak je hodnej, nebudu se na ně přece zlobit, ne. A v tomto případě, když já jsem tu produktivitu zvýšil, makal jsem víc,
dřel jsem v práci a on mi ty prémie nedal, tak to je podrazák, nesplnil dohodu, proto výsledek je nula. Jo? No a ekvivalence. A tím skončíme. Je taková dvojitá šipečka. A znamená to právě tehdy, když bych to napsal, jo, takový chaotický. Takže právě tehdy, když. Takže jak se na to podíváme? Znamená to třeba v tomto případě, to znamená, že výrok V, já to napíšu. Výrok V1 platí právě tehdy, když platí výrok V2. No tak to je pravdivá konjunkce, teda pravdivá ekvivalence, tam je jednička. V tomto případě to platí taky. Protože když je nepravda jedno, tak je nepravda i to druhý. V tomhle případě. No a v těch ostatních, když se to liší, tak je, pardon, tady ta konjunkce, ta ekvivalence v tomhle případě, jsou oba stejný, tak je taky pravdivá. Proč? Protože když z nepravdivého tvrzení vyplývá nepravdivý tvrzení, tak to není problém žádný. Ale když z pravdivého vyplývá nepravdivý, nebo z nepravdivého pravdivý, to je problém, to je nesmysl, a proto tak ekvivalence není pravdivá, takže tam patří nuly. Jo? To je trošku chaotický vysvětlení, ale nevím, jak to vysvětlit. Prostě u ekvivalence platí, že když jsou stejný ty čísla, všechny, buď to stejně, buď to 0, 0, 0, 0, nebo 1, 1, 1, 1 a tak dále, většinou se teda počítá se dvěma, jo, ale tak to je jedno. Tak, je pravdivá, se můžu schválně do knížky podívat, ale jo, pamatuju si to dobře. Dá se to i odvodit nějak, ale myslím si, že pro vás stačí si tuhle tabulku pamatovat. Mimochodem, k té disjunkci můžu ukázat ještě to hradlo OR, takže mám zase nějaký zdroj, nějakou žárovku. Tady je jeden vypínač, tady je druhý vypínač, tady je třetí vypínač. Takže pokud jsou všechny rozepnutý, tak žárovka nesvítí. Pokud je aspoň jeden sepnutý, třeba tenhle, já to dokreslím, když se tak nepíše, tak proud normálně teče, myslím si, že teče proud takhle, pokud se nepletu. Jo. To jsem vždycky pletlo, kterým se jen teče proud a to je jedno. Takže teď proud moje protejká, žárovka svítí. Jo? Takže to je ta disjunkce, to hradlo OR. Čili jsem logicky, nevím, to se přiznám, že nevím. Ale tuto tabulku musím umět, pokud si s výrokama dál pracovat. Není tak složitý se ji naučit. Jediný, na co pozor, je ta implikace, tam to není tak úplně jednoznačný. Je to trošku svinuchá, protože záleží u ní na pořadí těch, buď to V2, implikace V1, nebo V1, implikace V2, to jsou rozdílné výsledky. U těch ostatních je to jedno, i podle toho symbolu se to dá poznat, jo? Tady to je stejný, to bylo taky stejný. Když to prohodím, a tohle to se mi mění ta šipečka. Takže, tady ta ekvivalence je taková pro mě nejsložitější na vysvětlení, a prostě když z nepravdivého výroku vyplývá nepravdivé, je to v pohodě, když z pravdivého je to v pohodě, ale když z pravdivého nepravdivé nebo z nepravdivého pravdivé, to není v pohodě, je to nula. Jo? Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, prosím o hodnocení, pokud ne, tak je bych chtěl zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shranou a ahoj!